Co vás nenapadlo po tom prvním gólu? No, myslím, že to nenapadlo asi nikoho, všechno nám hrálo do karet, dali jsme góla ve druhé minutě. Jak říkám, všechno nám hrálo do karet a pak se z toho stalo takovýhle rybí divadlo. Pamatujete takový rychlý gól, jaký byste dal? Já myslím, že ne, tam byla už šance ve 30. vteřině, po tom rohu hned gól, takže říkám, všechno bylo dobrý, ale prostě my jsme ten zápas nezvládli a říkám, do poločasu dobrý, může se stát, že dostaneme na 1-1, ale my dostaneme další 2 góly po našich vlastně standardkách, po jejich breakách a my to máme s tím problémy opakovaně a to se prostě nesmí stávat. Byl to dneska ten zápas, byl bez tím, že to udělat cokoliv a stejně dostanete gól? Já si myslím, že jako zase na druhou stranu my jsme měli nějaké ty šance a prostě Ústí dalo 5 gólů, bylo prostě o to lepší, že spadlo jim tam všechno, ale měli to štěstí a oni tady prostě dali těch 5 gólů a zaslouženě vyhráli. Po 2 domácích zápasech skóre 1-8, jestli nepletu, tak se dá říct tomuhle. Já myslím, že tomu se prostě nedá co říct, my na to musíme zapracovat, musíme prostě doma hrát na 0 a prostě v momentální situaci uválčit třeba 1-0, protože jsou to 3 body a je jedno, jestli to je 5-0 nebo 1-0, to jsou 3 body a my to takhle musíme hrát prostě doma na 0 a dáme 1 góla a prostě vyhrát. Bude si premiéra zase obnovená v hlavě, ale jsem si představoval trošku jinak, než to, co se dneska stalo. To určitě, bohužel. Stalo se a musíme se zvednout z toho a pokračovat dál. Je ještě 27 zápasů a ještě máme čas, aby jsme toho vrátili. Co si tomu zápasu dá říct, čím se to stalo? Vlastně vedli jste 1-0 a pak se to najednou takhle se sypalo jako do z karet. Tak začali jsme hodně dobře, dali jsme góla a pak jsme se uspokojili a soupeř nás dostal pod tlak. Tam bylo pár centrů, tak jsme to obrátili a pak jsme dostali 2 góly ze standardek a už to bylo špatné. On se říká, že ve sportu kdyby neplatí, ale vy jste vlastně nastoupil ve druhé poločase a hnedka z první střely se nebletem jste trefil to tyč, tak kdyby to byl gól, tak asi ten zápas vypadal zase trošku jinak. Tak přesně jak říkáte, na fotbale se nehraje na kdyby, ale kdyby to dal na 3-2, tak asi by nás to zvedlo a kdyby je. Bylo v kabině hodně dusno po tom poločase 1-3? Já jsem nebyl v kabině. Jak jste vůbec přivítal tu informaci, že teda se vracíte zpátky do hlavy nebo tady? Tak o zájmu hlavě jsem už viděl dlouho a hlavně já jsem taky chtěl. Takže jsem rád, že jsem v hlavě, když jsme prohráli, tak to nic nemění. Kdy jste vlastně do hlavy přišel? Do hlavy jsem přišel dneska. Takže dneska ráno se to dotáhlo a hned jsem přišel sem. Takže jeden trénink a hned zápas? Ano. Tak samozřejmě to utkání se bude hodnotit hodně líp než tady domácímu trenérovi. Přesto musím říct, že vstup do utkání jsme byli víc než katastrofální, protože dostat 55 první góla, tak to je samozřejmě zprůva pro mužstvo, který to střelí a naopak to mužstvo, který dostane, tak je trošičku v křeči. Přesto přece všechno teď to předeběhnu, tak my to sami jsme schopni udělat v druhém poločase na začátku, takže tam prostě je nějaká chyba, nějaké nekoncentrovanosti. Na druhou stranu musím říct, že jsme byli v té pasáži od té 10. minuty celkem fotbalový a branky, které jsme dali, tak byly takový trochu některý z nebe. Zachariáš zavinil góla, pak dal góla, Vaněček strašně špatně pokrýval balón vepředu, pak dal góla, takže takový odměny za něco. Ale musím říct, že v některých pasážích se na to dalo koukat a celkem kombinačně jsme potvrdili, že jsme mužstvo, který umí hrát fotbal. Úplně na závěr bych asi řekl, že ta porážka je příliš krutá, protože domácí měli minimálně o 3 brankové příležitosti, tutový taky navíc, než střelili ty 2 branky. Takže ta porážka je, myslím si, že pro domácí dost krutá a vysoká. Tak ja samozrejme súhlasím s tým, že ten vstup do zápasu sa mali výborný, to znamená hneď vlastne šanca, nepremenená, rohový kop, dali sme gól, hrali sme celkom, hovorím, slušne, aj keď to nebolo celkom ono. A bohužiaľ, teraz neviem, jak ten prvý gól vznikol, ten roh, či bola naša štandardka a z toho bola breaková situácia, pretože naša štandardka je samozrejme nebezpečie skôr pre nás, pretože tí hráči, ktorí sú na odrazených loptách, po prvé odrazanú loptu nemajú, po druhé nedokážu samozrejme tú hru prerušiť alebo tú loptu získať. Hovorím, prvý gól po štandardke, rohový kop, chyba Filipa, v strede, ktorý nešiel do lopty, dostaneme gól. Samozrejme druhá štandardka, priamy kop, dostaneme druhý gól a
bohužiaľ to mužstvo šlo psychicky dolu. Ja samozrejme nesúhlasím s trénerom s tým, že tá porážka je pre nás krutá, pretože to sme si mohli povedať po Bohemke, že sme jeden zápas dostali 3 góly. Tá porážka samozrejme zaslúžená, pretože mali sme veľa šancí, keď dali sme 2 góly, to znamená ten zápas by sme mali doma zvládnuť, pokiaľ 2 góly dáme. Ale také bránenie, ako bolo vôbec celého mužstva, nezodpovedné od prvej minúty, kde sa hráči do svojich priestorov nevracajú. A hlavne to najväčšie bránenie v tej 16-ke, jak my bránime, to je niečo neuveriteľné. A či Ústí, ktorý má kvalitu, alebo hociaký iný super, ktorý by to bol, tak by tie góly dal takisto. Pretože jednoducho tak sa brániť samozrejme nedá. V 16-ke sa bráni natesno, osobne, každý má hráča a nie je možné, aby my sme mali v 16-ke samozrejme prevahu hrácku a stojíme 10 metrov od hráčov a tí si nezakončujú tie akcie. Takže hovorím, porážka je zaslúžená, pretože hovorím, ja hovorím 11 rokov trénujem, nezažil som, že som dostal 8 gólov za 2 zápasy, ani to ešte doma, ale hovorím, je čisto zaslúžená, pretože je to len vyústenie toho, jak nám naši hráči brania. A bohužiaľ, 3 hráči splnili nadštandard, to sú obidvaja útočníci, Tecla Sedláček a Mešanovič druhý polčas, kde hral výborne a to si myslím, že je málo.